Levá 4, pravá 1, 80, levá 4, 5, nekat, dopravá 5, bacha, studený gumy, levá 4, 5, nekat, dopravá 5, 80, horizont, dopravá 1, drž, levá 2, 50, pravá 5, 3, pravá 5, 3, 50, levá 4, bacha, bordel, 50, pravá 3, přes horizont, dopravá 5, vidíš, utáhne, bacha, 30, horizont, brzda, dopravá 6, bacha, horizont, brzda, dopravá 6, bacha, dolevá 6, bacha, bordel. Pravá 3, dolevá 4 a 5, utáhne. 50, pravá 5, pravá 5. 80, pravá 4, dolevá 2. A pravá 3, pravá 4, dolevá 2 a pravá 3. Levá 4, 3 křovím, 100, levá 5, katík. Dolevá 5, katík. 50, vlásenkou dolevá 6, katík. Pravá 1, 50, pravá 6, 7, utáhne. Pravá 6 a 7, utáhne. 50, levá 1, dopravá 4, katík. 50, horizont, dolevá 5, 6, zprava, bacha, bordel. Levá 5, 6, bordel. 50, pravá 2, 80, pravá 3 a 30, levá 8, zpátky, bacha, jo? Pravá 3 a levá 8, zpátky, bacha. 80, pravá 4, 5, 150, pravá 1, dopravá 3, drž a 80, levá 5, 6, bacha, bacha, jo? Levá 5, 6, bacha, bacha. 50, pravá 5, katík, rychlá, bacha na ty gumy. 80, levá 5, 6, levá 5, 6. 50, pravá 6, pravá 5, 80, horizont středem, doprava 2, drž, levá 2, 300, horizont středem, 70, pravá 4, brzda, brzda, levá 7, odboč. Bude pravá 4, levá 7, odboč. 30, levá 2, 50, levá 1, 70, levá 6, utáhne, bacha, doprava 5. Doprava 5, 30, pravá 3 a 4, přes horizont. 30, pravá 3, 30, levá 3, kat. 80, pravá 4, kat, 70, levá 6, 7, bacha. Levá 6, 7, bacha, nekat. 80, pravá 3 na horizont, bordel, zkus. Horizont, bordel, zkus, 70, levá 2, 3, nekat, doprava 4, 5. Doprava 4, 5, kolej. 50, 80, levá 4, katík, doprava 6. Doprava 6. 70, levá 2, dolevá 3, přes horizont, drž. 70, levá 2, 3, drž, 100, levá 4, rychlá. Dolevá 4, rychlá, 100, levá 2, 3, doprava 4, 5. Levá 2, 3, doprava 4, 5. A 150 brzdí do retardéru zleva. Retardér zleva. Levá 3. 100 pravá 5 nekat, dolevá 5 open. Pravá 5 nekat, dolevá 5 open. A 80 brzdí do retardéru zleva. Levá 4, drž 80, pravá 7, odboč. Bude pravá 7, odboč. 100, pravá 7, za most. Pravá 7, za most, dolevá 7. Dolevá 7 a pravá 5, výjezd. Rozbal to, 200, pravá 1. 150, levá 2. 200, levá 3, 4, drž do vesnice. Levá 3, 4, do vesnice. 150, pravá 7, open, odboč, brzdí včas. Pravá 7, brzdí včas. 70, levá 2. 100, pravá 4, 5, za, dolevá 4. Pravá 4, 5, za, dolevá 4. A 50, levá 7, odboč. Levá 7, odboč. 50, horizont, horizont, prsta, doprava 4, 5, bacha, pravá 4, 5, bacha. Pravá 2,
150 horizont doprava dva křovím a 150 levá pět šest nekat. Levá pět šest nekat, bacha. 80 pravá dva tři drž. 150 horizont doprava tři zkus. Katík. Pravá tři zkus katík. 80 pravá čtyři. 100 pravá čtyři kat na horizont prsty doprava šest nekat. Kat na horizont prsty doprava šest nekat. 50 levá 7 odboč. Levá 7 odboč. 100 pravá 6 bacha nekat bordel. Pravá 6 bacha nekat bordel. 150 pravá 6 utáhne nekat. Pravá 6 utáhne nekat. 50 levá 6 katík. 70 levá 1. 80 pravá, 1,50 prstí pravá, 4 křovím, do levá 5, kat, do levá 5, kat, 50 plásenkou, 70 pravá, 6 bacha bordel, pravá 6 bacha bordel, 50 plásenkou, do levá 6 odboč nekat, bacha bordel, bude levá 6 odboč nekat, 50 pravá, 6 katík za, 50 levá 5 kat moc, 100 pravá 4 kat drž, pravá 4 kat drž, 150 levá 4 kat, doprava 4 na most bacha, levá 4 kat, doprava 4 na most bacha, do levá 2 a pravá 4, a pravá 4, 50 levá 4 kat moc, doprava 5 bacha bordel, pravá 5 bacha bordel, 30 levá 5 prsta, doprava 7 odboč, pravá 7 odboč, 150, levá 2, doprava 4. Levá 2, doprava 4. 100, pravá 3, 4, dlouhá. 100, horizont, doprava 1. Pravá 1, 50, zprava, doleva 3, 4. A 80, pravá 8, zpátky před zrcadlo. Pravá 8, zpátky před zrcadlo. 50, levá 1. 80 levá 3 a 30 levá 7 odboč, open. 150 pravá 3, drž. 100 levá 2 do úzka. 150 horizont 50, brzda, brzda levá 6 za značku. Brzda levá 6 za značku. 50 levá 7, levá 7. 50 pravá 2, 50 pravá 7 odboč nekat. 100 levá 2, 3 drž, doprava 4, 5 katík drž. Pravá 4, 5 katík drž. 150 levá 4 drž. 80 horizont doprava 1 drž, 50 pravá 5, 6 dlouhá. Pravá 5, 6 dlouhá. 100 levá 3, 4. Levá 3, 4, 80 horizont zprava, do levá 2 drž a 100 brzdí do retardéru zprava. Jde do levá 2 drž, brzdí do retardéru zprava. 30, pravá 4, kat bordel bacha, pravá 4, kat bordel bacha, 50 horizont do brzda levá 5, 6 bacha. Brzda levá 5, 6 bacha, nekat. Na horizont do levá 2 drž a levá 2, 3. 70 levá 5 široká, do brzda pravá 6, 7, brzda pravá 6, 7, nekat, 30 levá 6 open, 70 levá 4, 50 pravá 3 bacha, 30 pravá 5 a 30 levá 7 odboč, vysir se na to, pravá 5 a tady vysir se na to, 70 levá 4, 5, 50 pravá 3, 50 levá 6, stop, odboč, open. 200 levá 3, drž a 200 prstí do retardéru zprava. 200 prstí do retardéru zprava. 5, 6, bacha, bordel. Pravá 5, 6, bacha, bordel. 300 pravá 6, bacha, katík. 300 pravá 6 bacha katík. Pravá 6 bacha katík. 80 horizont středem. 300 horizont středem 300 levá 1.
Horizont doprava 2 Katík. Ne, Horizont doprava 2 Katík a 80 brzdí do retardéru zleva. Pravá 2 a brzdí do retardéru zleva. 100 levá 6-7. Levá 6-7. 100 pravá 8 zpátky. Klid. Levá 4. 70, pravá 4 drž. 80, levá 2, 100, levá 1 přes horizont. 70, brzda pravá 5 a levá 4. Pravá 5 a levá 4. 50, pravá 6, do levá 4 kat. Do levá 4 kat, 100, levá 2 přes horizont. 50, levá 5 kat moc. Levá 5 kat moc. 80, levá 7 odboč, do široká odboč. 200 levá, pravá 1, 150 horizont středem, 150 pravá 2, 100 levá 2, 3 drž za, do levá 2, 3 drž za, do pravá 4 a 5, bude pravá 4 a 5, 100 levá 4 a 5 do úzka, levá 4 a 5 do úzka, 80 levá 4, do pravá 4, 50 levá 4, 5 drž, 50 pravá 2, 80 levá 4, 100 pravá 3, 100 pravá 3, 150 pravá 2, 100 pravá 5, 6 kat, pravá 5, 6 kat, pravá 5, 6 kat, 80 levá 2, doprava 7, bacha, odboč na panely, bordel, 30 pravá 2, bordel, 100 levá 3, 5, nekat, levá 3, 5, nekat, bacha, 3, 5, nekat, bacha, 80, pravá 4, nekat, bacha, 50, pravá 2 přes horizont, 50, pravá 1, 80, pravá 6, 7 odboč. 100, levá 8 zadům, 30, horizont do levá 4, 50, pravá 6 odboč do široka. 100 drž do cíle. Dobrý.